Hele, já myslím, že bychom už mohli jít je osedlat. Nemuseli bychom tady stát jako kovbojové na nějakých koních. I když Seběnka není nějaký kůň. No jasně, Moniko, musí být s tím svým koníkem tak nadšená. Tak pojedeme, no. Tak já pojedu jako první, protože je šokolka na těch schodech. A když úplně nevím, tak pojď. To zvládneš. No je to trochu těžší. Tak pojď. Hodná, dala z toho šikulka. Tamhle je sedlovna. Hned před námi. Tak já půjdu jako druhá, když jsem šla jako druhá. Budeš jako poslední, protože jsi šla jako první. Tak pojď. Pojď. Vstávej. Ježiši, jsi taky srapka. Že jsem si tě já vůbec vybrala, tvíčko. Žádný koně není srapka. No, odběh. Tam mi přeběhla ničeho nic. No tak pojď. Ježiši, no tak vstávej. Nemusela si sebou chodit. Držku. To bylo hnusný slovo. A musela si slehat. Boli padat. Teďko, že jsem já šla jako druhá, půjdu jako já první. Prosím tě, víš, že věděli všichni, že půjde první Monika, tak to nech. No tak nic. Čekej tady, dojdu si pro sedlo. Au. To taky musí bolet. Vždycky. Jo, ta sedlina vždycky musí být tak plná. A jenom u mýho sedla je výjimka, není nikdo. To je jasný, že u mýho sedla nebude nikdo. Sem to položím. A první si vemu uzdečku. Taky to nějak vzít, co? Tak. Ještě to jen vemu. Nehybej sebou, já myslela, že zůstaneš na jednom místě. Tak pojď. Tak. Pojď. Proč to tak nejde na sebe? Ježiši. Tak. No, já nevím. To moc nevypadá na tobě hezky. Já prostě moc nevím. To se jenom odepnout. Tak. Nechápu, proč každý zapíná to sedlo, když se dává na držák. Že ne úplně každý, ale asi jenom jedno sedlo je tam nezapnutý. Spíš, no. Proč to ve Staronoví vždycky není zapnutý? To fakt nechápu. Tak, to... Tak, jsem trans. Stoupnu a může další. Tak, já půjdu zase jako druhá.
No, to bude bezvadný. Protože slíst z ty holky, níž by lehla, nebo by jsem spadla. Voda na mě nespadla. Tak já už radši půjdu, než mě schodí. Hej, ty seš taky drzej kuň. Stáváme. Jsme těžká stavit, staň si sama, jedu pro sedlo. To je tak trapený. Štrapná, víš to. Tak mě strapňuješ před všema. Jo, strapňuješ. Jaký bych měl vzít sedlo? Já nevím, jaký sedlo. Westerňák? Nebo vemu tohleto. Tak. Kdyby se Monika vzala to hnědý, to hnědé černý, měla bych to lehčí. S tím nasazováním. Tak počkej, já ti uhnu, ať si tam můžeš to. Tak díky, pojď. Pojď. Jo, tady mám tu ohlávku. Jo, hele, Moniko, nejseš sama, já to mám taky zapnutý. A nudí mě to, úplně mě to k smrti nudí. Ale úplně mě to k smrti nudí. Jako fakt. Ta ohlávka je špatně udělaná. Už aby byla nová. Už abych měla na ní nový sedlo. Už aby to bylo. Jako fakt. Nejen sedlo, já chci i novou ohlávku. Tahle ohlávka je trapná. Slyší někdo? Ta ohlávka je naprosto trapná. Nikdy mi nešla nasadit. A nikdy to ani nepůjde. Pardon, jakože jo, někdy mi šla nasadit, jinak by neměla na sobě nikdy tu ohlávku, ale jakože jsem kvůli té ohlávce trapná všude. Úplně všude. Ale jako fakt úplně. To je trapný, když jsem trapná. Tak pojď, zapni se ty sedlo jedno. Bezedný. Hop. Ne. Nikdy se netrefím do toho otřmenu. Už jsem se tam trefila. No, tak to znamená, že už budu já. Jako vždy poslední. Tady stůj a ani se nehni. Já musím mít pro sedlo. Jo, přesně. Western. Jo, každý si bral ale z jiný tý tyčky. Z jiný řady tyček. Western. Nějak. Netrénuju vlastně už ten Westerňák vůbec, ale to sedlo s úzdou se mi líbí, ten Western. Vlastně se mi líbí až moc. Má hezký zbarvení a hezký způsob. Vlastně. Má hezký způsob. Saši, zkazala jsi mi video.